Říká se jim běžně bahenní praskliny a vznikají na povrchu jílovitých sedimentů, které na vzduchu vysychají, tedy bahno se vysuší, stáhne a popraská. Někteří kritici Bible tvrdí, že bahenní trhliny vyvracejí globální potopu, protože se údajně nacházejí v celém geologickém záznamu a tudíž znamenají řadu dlouhotrvajících období vysychání namísto jednoho velkého vodního kataklizmatu, při němž došlo k uložení většiny sedimentárních vrstev. Tento argument však ani zdaleka není skálopevný, protože skutečné bahenní praskliny si lze snadno splést s trhlinami vytvořenými díky jiným mechanismům, které nepotřebují čas k vysychání. Například je dobře známo, že struktury podobné bahenním trhlinám mohou vznikat i pod vodou. Výzkum navíc ukazuje, že skutečné bahenní trhliny se mohou vytvořit během několika hodin. Takže povodňové sedimenty, krátce vystavené přílivovým pohybům při vzestupu vod, se mohly velmi rychle smrštit a popraskat. Trhliny v bahně tedy potopu nevyvracejí.